Čau vás lidi, zdraví vás Fanula u dalšího videa. Tohleto místo, ano, tady ten bordel, který je právě za mnou, bylo první místo, kde jsem natáčel úplně svůj první vlog, i když předtím jsem ještě natáčel challenge, ale to bylo takový sice lepší kvalita než tady to, ale horší vyjadřování než tady to. Tak se nějak poberte. Teďka poslední dobou na YouTube letí takový ten Ice Bucket Challenge, mám pocit. A tento Ice Bucket Challenge je dělaný kvůli jedné nemoci. A ta nemoc se jmenuje Wikipedie. A ta nemoc se bezkrátce jmenuje ALS. Amyotrofická laterární skleróza. Doufám, že jsem to řekl dobře a nikoho jsem tím neurazil. Neurazil. To je fatální neurogretativní. Jsem na to nebudu číst z Wikipedie. Prostě ve zkratce. Je to nemoc, která asi napadá, teda z logických důvodů napadá mozek. A postupně přestáváte cítit jakoby části svého těla, pokud jsem to správně pochopil. A vy si myslíte, že mě určitě nikdo nezachallengeoval, nebudu říkat zatagoval, protože nebudu kopírovat a taky to není tak. Ale mýlíte se, vás všechny, kdo ho sledujete, by začalenžoval Hogi. Takže tady je odpověď na Hogiho výzvu. Tak jo, lidi, jdem na to. Tak jo, challengeu Pacha LP. Pak chybu, doufám, že to pochopí. A skvajt, užijte si to.